Slyšíš to, ticho? To hoří. No to víš, že ti to neřekne, ale to člověk cítí, že je s ním konec a to je potom po radosti. Ale ty jsi ještě neumíral, tak nevykládej. My teď hasneme, bude tma a vy, kteří jste zebrali něco z té tomboly, to tam zase v té tmě vrátíte. Čepka, mám ji tam napsat? Ale nikam ji nepiš, povídám! A nebo víš co, radši ji tam napiš! Sednout! Víte, lidi to dobře vědí, že když si to všechno rozkradli, že už to pak nemůžou vyhrát, no? Ale ono to ale opravdu není jednoduchý určit, jestli je nějaká ženská hezká, nebo není.